Následuje placená prezentace výživový extraktor Wondermax. Jsem šťastná, že mám Wondermax. Cítím se jako znovu zrozená. Mám spoustu energie. Wondermax mě vrátil zpátky do života. Za těch pár týdnů, co ho používám, jsem zhubla už tak 5 liber. Zvýšila se mi produktivita, zlepšila nálada, všechno je najednou mnohem lepší. Než začnete brát léky na vysoký cholesterol, vyzkoušejte raději Wondermax. U mě fungoval a určitě bude fungovat i u vás. Není to mixér, není to odšťavňovač, je to výživový extraktor. Liší se od všeho, co jste kdy dřív zkoušeli. Představujeme vám výživový extraktor Wondermax. Je to nový revoluční způsob, jak získat z každodenních jídel maximální množství živin. Zapomeňte na obyčejné mixéry, které jen mixují, nebo odšťavňovače, které nespracují všechny potřebné živiny. Nejsnadnější cesta ke zdraví vede skrze extrakci živin. Wondermax vlastně emulguje potravu na buněčné úrovni. Díky tomu uvolní skryté živiny, které je pak vaše tělo schopné absorbovat. Tajemství spočívá ve 4 silných extrakčních čepelích, které rotují rychlostí přes 15 000 otáček za minutu a díky tomu dosahují až 60 000 seků za minutu. Tím se plně extrahují veškeré vitamíny, minerály a další živiny z jídla. A obyčejné jídlo se změní v superjídlo. Zůstaňte u obrazovek a přesvědčte se, jak Wondermax doopravdy funguje. Konečně existuje způsob, jak přirozeně zrychlit metabolismus, zhubnout, snížit krevní tlak, zbavit se bolesti kloubů, posílit imunitní systém, snížit cholesterol, vyrovnat hladinu hormonů, snížit hladinu krevního cukru a lépe spát. S Wondermaxem se budete lépe cítit i vypadat, budete zdraví a budete déle žít.